Čau lidi, dneska jsem tady s fanouškem, který si přál, aby jsem si s ním zahrál, tak jsem se ho přidal a dneska spolu hrajeme. Tak nemůžu s ním volat, protože nemám Discord, jo, pozor. Kámo, pokud budeš koukat na tady to video, tak máš super skin, jo, úplně se mi to líbí, kámo. Napíšu ještě super skin. Díky, že u mě máš odběr, určitě toho nebudeš litovat nikdy. Snažím něco napsat. Díky. Jo, pohodě, já s nikomu smát za psaní nebudu. Jo, protože já nejsem jak někdo. Já se tobě, kámo, smát nebudu. Jenom kvůli mě, že neumíš psát, já se fakt nebudu tě smát, jo. Pojď. Furt mám. A kámo, prosím tě, jestli budeš koukat na tady to video, kdo je toto, sakra? Co to je s těma brýlema? Kdo to je, to je tvoje kamarádka, asi jo? No. Kámo, tady holky unáší děti. No samozřejmě, je to Čech, jo, určitě. Kámo, tady je banger. Kdo to je? To je Rikis. Banger. Banger. Kdo je toto? Co to je? Co to je nějaká Natálie? Hej. Farsong. Kámo. Ne. No ne. Kámo, holka, přestaň, jo, protože my se tady snažíme něco dokumentovat. Napíšu, že ty máš premium. Asi jo. To tak vidím. Kámo, co to horka, co to chce? No, nebudu radši navád, nebo si dostanu tak peněží. Já ani nebudu nikdy nadávat, protože já to nesnášu nadávání, že jo. Máme tady klub, kámo. Chceš si jít tancovat? Kámo, protože já strašně rád tancuju. OK. Pojď za mnou. Jdeme třeba na klub. OK, zeptám se ho, jestli nechce jít třeba na klub, protože já nevím, kde přesně, jakože. OK, jdeme. Už se nám tady ten můj skin líbí, určitě. Jo, tak může to koupit. On se zavřel. Kámo, ta holka mě štve, jako tady. To jsme nestihli. Au. Jsme nestihli. Kamo! Jo, odnes mě, prosím tě. jo, odnes jí pěkně. Dobrý, kamo. Já pošlu. Kamo, teďka dám úplně chudý věci. Sorry, kamo, promiň. Napíšu, to jsme nestihli. OK lidi, pokud se vám tady to video líbilo, nezapomeňte dát odběr pro tady tohohle týpečka a pro mě určitě. Nenechte tady
na tady tomhle kanále odběr, aby jsem věděl, že chcete další videa tady tímhle hrozně pěkným typkem. Hej. Co tady ta holka jako furt? Co to? Au. Holku jako, ty jdeš do sem, nebo co, kam vypadáš jako Natálka. To bude pro dnešek všechno. Tak čau lidi.